krásném, optimistickém prostředí. Se vás se malýho Jablonce, klubo Woko, na koncerty 20. 21. a 22. Dubna. A hrajeme v Praze, v Ostravě a v Brně. Postupně s kapelama, který zná Eliška. A Pinková, švýcarská kapela. Anteo, trubovská kapela. To jsou druhý. Pak jsou ještě ty švýcarské. A který jsou mě dneska. A lokální supporty, takže dodáš 20. 21. a 22. A Kruadala. Hlavně Kruadala. To hrozně šají, nemůžeš to nějak jakoby změnit. My jsme Kruha Dala. Jdeme ještě jedno. Nemůžeš to pak vypnout, nebo je to tak šají? Ne, nemůžu. Ne, fakt to jde, pak je to jako hodně příští. Je to důležitý.